Ouvírn Vinár. Atención. Tak jsme byli na Čikitě, Čikitu nám zajízdy zase nedovolili natočit, takže zajízdy vám ji nenatočím, stačilo včera ve čtvrtek. A teď tu je zajízdy atrakce Breakdance Sunrise. Jdeme na to. Zdravíte krámu, se tady pojedeme, kdo s námi ještě budete, i za nová se tady pojede. Páde, že pojedeme. Tak už je zvrčí, je to tady zhrát začíná, je to tady jedeme, pěkně se všichni držíme, dále že je supervise za jeden. Yeah!
je tady konec zvy. Vážně, že tam čímová jízda se nepovídá.